Děkuji úctivě, dobrý večer. Děkuji úctivě. Děkuji, dámy a pánové. Jistě jste stejně jako já zaznamenali, že jsme vyslali naši armádu, 25 vojáků, do Maďarska na 2 měsíce. A já myslím, že přesun tak velkého armádního tělesa na tak dlouhou dobu dal všem v Evropě najevo, že legrace skončila. Jsme tam a všichni o nás vědí. Mimo jiné, já nevím, já jsem si nedávno teprve uvědomil, já sleduju naše zprávy, ty na té veřejnoprávní televizi, jak se tam mudruje, že jo, a ty politici mluvějí. A sem tam se podívám na BBC a CNN, a já tomu někdy blbě rozumím, ale tak zhruba tomu rozumím. A to jsem zjistil, tam je strašný rozdíl na tom CNN a BBC. Oni se ptají na ty problémy ze Sýrií, s běžencema. Ty kvóty moc ne, protože to je Evropa, ale na BBC to. A vždycky k tomu mluví jeden a říká, no víte, já myslím, že tohle ale záleží, co tenhle a podle toho, jak bude reagovat tamten. A protistrana říká, to já zas myslím, že to bude spíš takhle, ale uvidíme, jestli bude tohle, protože možná nevíme, jestli to u nás není. U nás všichni všechno vědí hned. Ne, to bude takhle a to jsou blbci tam v Evropě a ty pitomci v Americe nevědí. Takhle to je. U nás všichni, prosím vás, všechno vědí. Mě to hrozně uklidňuje. Vědí to nejen v televizi, nevědí to jenom politici. To máte i v diskuzi. Já nemyslím to, jak ta žumpa tam spílá to svoje neštěstí, ale je odborný článek a pod tímhle to napsal blbě, protože je to takhle a zapomněl si a druhej. Ne, ty to máš blbě, protože je to takhle a takhle. Jako je to ohromná posila žít v zemi, kde všichni všechno vědí. Jediný, co nechápu, že to nikdo neví. A nechápu, proč se nás nikdo na nic neptá.